Fakt? Jo. Ty jsi na to řekla, no. Ty už zpátky nejedeš. Já nevím jak ty, já to mám vlastně už uplacené. Jo, a já jedu vlakem zpátky, takže mi to taky nesere. No, tak to se stane, no. Ale to je fest, blbe. Ale to kape jako čím dál víc, No ale. právě No proto. po ty chodě kurde všichni, Tak no. nerychnej. Když se modlím, tak přestane padat a někam. Byla rada nad zlato. A že byš tak šetl. Co? Evo nápad, když se pověsil normálně kabot, Dobrý, to za tím kabot. Tak jestli nebylo oblíky tam 2 litrama vody, že ne? Hej, tam půjdu, To vidí jen do té doby, než jdem tam, kde máme. tak je stíle. To je dopadnou dobře. No tak. Tak se opopí aspoň, no. Si stále, abys do toho našel sám sebe. No dobrá, teď to bude kapat na tvoji partnerku, to je lepší? Jo, je? Tak vytáhne hadičku a bude to kapat na tebe. Tak jo, Beťu. Nech ti až vyndám hadičku já. To nebyde kapat, to nebyde říkat. Edo, prosím tě, ne. No tak dlouhé době kamarád. Kde to kouknou? Dobré, až 10 hodin.